ne, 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 já tam nejdu, já tam nejdu. Čus, lidi, já vás jsem u dalšího videa a tentokrát tady máme po dlouhý době zase nějakou tu hororovku s názvem Questioning Morality a tentokrát tahleta mapa je na 1/8 a má to svůj vlastní resource pack a zároveň i vlastní zvuky, takže to bude docela takový creepy a já doufám, že se vám to bude líbit, pokud tě určitě ten like, budu moc rád, kdyby jsme dosáhli 1500 lajků, uvidíme. Nicméně, já budu strašně rád, když se vám tohle video bude líbit a tady můžete vidět Sound Testing Room. Dáme klik to test for sounds. Hello, and welcome to Questioning Morality. In this map, sound is very important. Most of the sound will be at this volume. Please enjoy the map. Wow, nice, ty kráso. Wow, super, takže tady jsme měli krásně testovací místnost, super nice. Nicméně, tato mapa je hororová, jak už jsem říkal na začátku, já vím, že prostě vy máte rádi, když já se rád bojím a jako... Je to vždycky takový šílený. Nicméně, rules, if a person is talking, blablabla, že prostě nemáme se nikde hejbat, když nikdo bude mluvit náhodou, jo. A máme resource pack on, to máme, protože to vidíme, prostě toto není normální Minecraft, no. Nicméně, tady brightness 50%, clouds off, to jsem si všechno už tady nastavoval. Important, set render your distance 8+, to už máme. Nicméně, jdeme na to, klik, start a jsem na to zvědavej, jdeme na to. Mr. Thomas. Mr. Thomas. Oh, sorry. Mr. Thomas, you are currently being accused for the murder of Barry Seidel. You were found in the mountains unconscious next to his body. Mr. Seidel had many wounds on his body, with many of his internal organs missing, including his stomach, liver, and intestines. But strangely enough, not his heart nor his brain. Many of his limbs were also found to have bite marks on them, and he is thought to have bled to death. Do you know Mr. Seidel? Yes, he's my friend who went camping with me often. Did you kill Mr. Seidel? No, I would never. He's my friend after all. Mr. Thomas, could you go through what you remember about your camping trip? Yes, of course. Barry, I proposed on going on another camping trip over winter break. Yo, Chris, I'm gonna grab some sticks and stuff for firewood. You wanna, unpack the stuff, I guess? Yeah, sure, I'll go do that. Alright, thanks. Wow, tak to je hodně hustý. Tohle je hodně hustý, ty krásy, že máte prostě, vy, abych to teda nějak jako řekl z začátku, vy jste byli vyslýchaný policajtama, že se prý něco stal nějaká, nevím, nějaká vražda prostě, a začali nás vyslýchat, jako, jestli si pamatujeme prostě na nějaký ten výlet, nějaký ten kemp, prostě nějaký kempovací výlet, a tady máme s Tomasem, mám dojem, že toho Tomase momentálně asi zabili, a... My teďka vlastně vyprávíme, co se stalo. Nicméně Tomas nám řekl, nebo jak jsem jmenoval, Tomas, myslím, že se tam někdo říkal, tak nám řekl, aby jsme zabalili všechny věci, takže tady máme nějaký věci, koukám, raw chicken, skivs, nevím, co to sakra je, a tady máme homemade bracelet with bells, ok, a tady máme nějaký věci ještě, sharp rock, můžeš to nasadit na sebe? No, nemůžeš to nasadit, no nevadí. Nicméně jdeme dál, no, halo? Mám všechny věci, tak co... Co s tím? Všinkrat? Okej, nebo počkat. You click when down. Oh, is Barry not back yet? Gosh, it's raining outside too. I need to go look for him. New objective, locate Barry. Okej. Okay. Barry teda někam odešel. A říkal, že prostě někam, že teďko momentálně začal pršet. Takže máme teďko najít Barryho. No, to bude zajímavý, jako jestli ho teďko někdo náhodou unes. Ty krásy, jestli někdo unes Barryho. Počkej, ne, on se teda jmenuje Barry. On se jmenuje Barry, my jsme Tomas. A, už se v tom začínám orientovat. OK. Takže, Barry. Kde pak seš? My jsme, vypadá ta mapa docela hodně dobře, musím říct. Nevím, co jsem mám vzít do... Asi vezmu asi toho, má to sharpness 5, tím můžu aspoň někoho fláknout, že jo? No, i sharpness 5 teda na tyčce, to je docela jaký zbytečný, ale... No, uvidíme, nikdy nevíte. Tady to vypadá, že by to mohlo být nějaká... A, ah, tam se něco svítí. Pozor, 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 pozor na to. Tam se svítí, ty krásy. Co to je za budovu? Hej, já se docela ječko bojím, co to sakra je, ty krásy. Tam nemůžu. Můžu to obejít. Super, tady je nějaká cesta, tak to vezmeme tudy, hele. Vezmeme to tudy.
Holy crap, what the hell is that? Hey, Barry, you in there? Ah! Someone help! Barry, hold on, I'm coming. Go into house and save Barry. Super, no teďko momentálně se tomu Barry se něco stalo. Doufám, že tam nikdo nebude zabíjet. Okej. Okay. Přijďte srandu, je taková creepy hudba. Si děláte srandu, ne? Já totálně nic nevidím. Ne. Víte vy co, já si dám ten brightness trošičku víc, protože já vůbec nic nevidím. Já fakt nic nevidím. A? Barry? Chris, over here! Barry? Oh, I'm so glad I- Crap, the door's locked. I need to find the key if I want to get to Barry. Já vím, že to nevypadalo moc creepy, nebo že to nevypadalo, že bych se jako mohl z toho leknout, ale normálně já jsem se toho leknul, já jsem nevěděl, že najednou vedle něho se někdo objeví. Wow, ok, find the key location, super. Taká česta, ty krása, proč nemůžu do té česty, no nevadí. Musíme najít teď momentálně klíč od toho pokoje, ale kde je ten klíč, ty krása, musíme nějaký najít. Jen doufám, že tady na mě někdo něco nevyskočí, ty krása. Ok, even if you die... Má list papíru prostě, pvtf. Nic nejmení, ok. Tak to brát nebudem. Tam je česta nějaká. Tam se nedostanu. Počkej, já se vezmu tohleto, i když moc mi to asi nepomůže. Oh god, it smells putrid. I need to find Barry quick and get out of here. Before we become that. What the fuck? Hej, jako, ale fakt, kde je nějaká ta česta, sakra? Česta s klíčem, halo. Máme tady něco? Co je v té čestě přesně? Cobweby, vines, fermented spider eye, k čemu nám je tohoto? Nějaký ten klíč, ty kráso. Co to je nějaká česta? You stay here forever. Oh. My můžeme jít nahoru. Já se moc nahoru teda nechce, jako popravdě, abych řekl. Co tady máme? There is no escaping this place. To začíná docela hezky, no. Ne, já tam nejdu. Já tam nejdu. Fine. Ciao. Holy crap. What the hell are you? I don't want any trouble. Špič. A ta fakt se to říká, nebo nerozumím ani slovo. Wait, Barry, you know where he is? What the fuck? Maybe. But I cannot help you unless you find my fajn, takže on nám chce pomoct. Jo, to je ghost? To je nějaký duch? Aha! Ok, takže tenhle ten duch nám chce pomoct najít Barryho. Ale jenom pokud mu najdeme jeho oko. To je docela zvláštní. Nicméně viděl jsem nějaký to oko dole, že jo? To možná by to mohlo být ten fermented eye. Fermented spider eye, že jo? Můžu to přeskočit? Nice. Nebude teďko tady něco, prosím. Fermented spider eye. Jdeme rychle nahoru. Rychle. Ne, doufám prostě, že tady na mě najednou prostě něco nevyskočí prostě. What the fuck, doufám, že ten duch? Holy crap. Buď hodnej. I don't want any trouble. Počkat, a on zase bude ke mně mluvit znova, ne? Zase tady bude se mi mluvit půl hodiny, vážně. Vem si to voko, ti říkám. Sakra, já nevím, co mám sakra udělat. Pravím na něj, ne? Zase jsi to? Holy crap. Ne. The hell are you? To už není možný. Fajn, tak jsem se naštval, jdeme hledat dál. Schválně se jdu kouknout tady do té česti, jestli už to můžeme otevřít. Schválně. Nice. Máme oko.
Je to tam, super, takže jdeme zase nahoru, skvělý. A jestli teď bude se mnou zase chtít mluvit, ten chuj, já už s ním mluvit nechci znovu asi po pátý, už jsem to tady slyšel asi 10krát. Hele, hop! Look, he's nice. Right. Holy crap. Show me how to get to my friend. The hell are you? I don't want any trouble. You should be your crazy child. Not anymore. Now listen, I need a key to get to that door at the end of the hallway. It's locked. What the fuck? O tom mluví dvakrát? O tom mluví dvakrát! Děláte si srandu, on to buglo a ono to mluví, že jak jsme tam přišli a zároveň to mluví, když jsme mu hodili to v oko. Co to sakra je za bug, ty kráso? Wait, where are you going? Tell me more. I need to know how to get out of this place. Everyone, you already have more than you need to get out of this place. Although I've only just realized this. The rest is up to you. Your actions will determine your outcome. What the fuck? Completing objective, find the ghost eye, find the location of the key, complete it. Edit objective, obtain the key from the office. No jo, že kde to má být sakra? Kde má ten klíč? Holy ne. Crap. What the hell are you? Tady to nějaký zablokovaný! Barry, you know where he is? Maybe. But I cannot help you unless you find my eye. Takže fajn, asi po desátý jsem si vyslechl tu jeho historku o tom, že máme sebrat to jeho oko. Skvělý. Nicméně, jdeme se teda kouknout někam jinam. Jsem na to zvědavý momentálně. Ven teda asi ne. Tam pochybuju, že asi něco najdem. Koukám, že nemám ten klíč pořád, ale zkusíme se schválit tam kouknout, jestli se nám ty dveře náhodou nevodemkly. Uvidíme. Ne, skvělý. Takže já teď fakt nevím, jako kde máme hledat, protože když jsme mu hodili to v oko, tak mluvil na nás ještě tím druhým hlasem. Wow, prostě, zabugovaná mapa, ty kráso. Je tady něco? Oh, this must be what the ghost was talking about. And it said the remains of its friend. Sorry about this, but I have to save my friend Barry. Oh, fuck. Oh god. What? Oi. Stop it, Jill. There's a key after all. What the fuck? On se v tom hrabal. A vy tak z toho klíč, děláte si srandu ze mě, no tak to je humusta, to je fuj. Ah, ty krásno, nesnáším takovýhle ty hnusný věci, prostě vůbec ze všech těch hororů. Nicméně jdeme do té místnosti, jdeme zachránit Barryho. Halo? Halo? Oh. Vezmeme si naší tyčku. Lopr! To se... Ježišmarja. Já vím, že vy jste se teď momentálně asi víc lekli mýho řvu. What the hell is that? Ne řvu, toho je, že jak jsem zařval. Než tý mapy, ale já jsem se teda jako strašně lekli. OK, steel bracelet. OK, tak to fakt jako nechápu, k čemu nám je steel bracelet. Nicméně, tady by měla být podle mě čestka. Ano, a nowhere to run, nice. Skvělý, no. OK, pokračujeme dál. Já doufám, že to tady jestli nic nespamne, prosím. Okay. Já tady fakt momentálně nic nevidím, takže já si fakt dám brightness na maximum. A doufám, že tady už něco uvidím. Jo, tady je nějaký parkour, teda aspoň teda co vidím. Okay. No přemýšlím jako kury. Aha, koukejte, tam je toho skeletona, ty krásy, úplně jak tam leží, ne? To je hodně hustý udělaný. Ha.
Co jste se mi dostali, no to je docela špatný. Halo? Just remember... Whoever this was didn't make it out of here, did they? I guess there really is no way out. And that's where you'd be wrong, child. There is a way out. Holy crap! Who the heck are you? I'm the ghost of that... that skeleton you're looking at. I guess that's all we are after we're dead, huh? Just a skeleton. Wait, that means you're dead, aren't you? So, there's no way out? There is a way out. At the end of the basement, there should be a pair of doors, but they're boarded up. I tried. The entire time I was here, trying to rip away at those doors. Trying to get to my daughter. I'd given her a steel bracelet for her birthday. It was supposed to be to celebrate her birthday, but I never got to see her again. Teďko bude mít úkol, že máme tohoto dát jemu, ne? There's a reason why Noah's escaped this place. It's because this place isn't real. It's an area we call the Ghost Realm. Originally, living people weren't supposed to be able to enter this realm. However, someone's ruptured reality and caused this place to be accessible to people. This person is the one who's trapped us all here. Even when we die, we can't escape this ghost realm because of him. All we know is that he wears a mask. On one side, there's happiness, and on the other side, there's despair. I'm not sure how, but to escape, you need to kill him. You need to end him. Somehow, you need to kill him. That's all I can help you, but... if you see my daughter, tell her I love her. Okay. Kill the masked man. To escape, you must have something that can burn down the wooden boards. Fajn. Tenhle cápek nám říkal, že měl dceru, která měla ten steel, to je ocel, myslím, že jo. To je ocelovej náhrdelník, nebo náhrdelník takovej, no to je jedno, prostě tak měla tohleto a že jí to dal. A on tady zhebnul, no, evidentně ta jeho dcera taky asi zhebla, no. Špatný to měli, no. Nicméně, máme vycraftit něco, co dokáže spálit tady tyhle ty dveře. Já bych to viděl na to, že si uděláme asi flint and steel. Ah. OK. Zapál to. Nice. A teďko můžeme tady zabít Masketmana. A je. Ne, on zabil Barryho! Děte si srandu, oni zabili Barryho! To... no spíš on teda, ne oni. Mary, oh my god. You'll pay for what you've done to my friend. A je. To je ten clown! Nějaký clown! Ježišmarja, zab ho, to He's unkillable. Počkej, cože, on jich je víc? Wait, the bracelet. The bells are having some impact on him. Okay, můžeme ho zabít tím, že ho zapálíme. Drop the bracelet 3 times. Raz. Počkat. Ten bracelet nemám, počkat. Raz. Tenhle ten musím... Ježiš, mare. 2, 3. Nice! After the walls crumbled, I ran out with... what's up with Barry and myself. Look, I know you won't believe me, but that's the truth. Oh no, I believe you, Mr. Thomas. After all, your friend's insides were delicious. What? No. I killed you. I saw you die. Oh, Mr. Thomas, ghosts can't die. No. Please send back. This can't be. The suspect's mind is not stable right now. No. You're lying. OK. Za zajímavý konec, takže tím pádem ten duch. Quick, Mr. Sal. I got some errands to run. Alright, well, first up on the list we have Mr. Christopher Thomas. I don't think you'll be interested in this one. He's a psycho who went on some rant about some ghost in a house killing his friend. It's absurd, isn't it? No, Mr. Sal. Ghosts are real, you know. You do joke around a lot, don't you?
Well, we gotta get him moving, or else Winara finishes list. Actually, Mr. Sal, give me Mr. Christopher Thomas's case. I've grown particularly interested in it. Okay. Fajn! Takže konec, papi, docela krátká mapa, ty kráso. Nicméně, abyste to pochopili, pokud byste třeba tomu nerozuměli, co mi tam říkali, tak bylo to vlastně o tom, že my jsme zabili toho klauna v úzovkách, to byl prostě ten zabiják, co nám zabil toho Barryho, a vlastně on se furt jakoby reinkarnoval, takže bychom tam měli právě proto dva ty duchy. Nicméně oba dva jsme zabili a potom jsme se najednou jakoby vrátili zpátky v čase do té místnosti s tím policajtem, tak najednou jsme zjistili, že vlastně ten duch je zase reinkarnovaný, ale do toho policajta, nebo nějak vlez do toho policajta, já nevím popravdě. Nicméně ten policajt nás chtěl zabásnout a teďko se tam řešilo něco v tom stylu, jakože jiný policajt přebírá jako ten případ a dejte mi prostě tu jeho složku a to be continued. Jako jsem na to zvědavej, jak to bude příště vypadat, ty kráso. Nicméně, nevypadá to vůbec špatně, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ještě můžete samozřejmě hodit teďko like. Je to takový kratší videjko, nicméně, myslím si, že to bylo docela fajn. Mně se to líbilo, mně se ta mapa líbila a zase po další době nějaká ta horror mapa, no. Snad jo. Tak jo, to bude asi všechno, když tak si to můžete zahrát, máte to v popise videa, máte odkaz na tu mapu, zahrajte si to, jo, určitě, pohoda, raganiak. Takže jo, to bude všechno, já se vás těším u dalšího videa a čus!